Drazí přátelé, já vás srdečně zdravím a vítám vás u 8. dílu vlastně hornických válek, jo, to jsem chtěl říct. Takhle se ta hra jmenuje, je to česká vesmírná střílečka. Kdo sledujete ty moje předchozí díly, tak už určitě víte, o co se tady jedná. V posledním videu jsme dostali za úkol ukrást nějakou speciální nákladní loď a s tou její pomocí naložit nějaký rafinovaný plutonium. To po nás chce ten obchodník výměnou za to, že nám dá ten artefakt, který po něm my zase pro změnu chceme. Tak jsem sám zvědavý, co nás tady čeká a jestli nebudu tady zbytečně jako failovat. Já se ještě tady rychle kouknu do inventáře, protože bych asi ocenil víc raket. Munici máme, vemem radši ještě tohleto jedno, kyslík vemu, tohleto si vemu, ano, rakety si vemu. Na novou loď jsem se ještě nezmohl, jak můžete vidět, takže furt lítáme v té původní, ale myslím si, že mezi dalšíma videama splním zase nějaký hornický povinnosti a vydělám nějaký další peníze. Tak. My jdeme s Valentinem. Já už hnedka na začátku. Přepadovka. Výborně. Vypadá to, že jsou dost odolný. Oproti těm předchozím nepřátelům. Tady ještě to šlo, protože jsme byli 4, ale teď už budeme jenom 2. No. Aha, co pak? Obchodník, pozor. Takže tady máme i obchodníka. To ani nemusíš říkat, protože to vidím, že tam jsou někde před náma nepřátelé. Aha. Technický prostor. Tady se to dá se bloudit. Panečku. To vypadá, že stejně budeme muset vlízt do toho technického prostoru. Tady to, tak tohle bude bludiště lidi. Tohle to teda... To jsem zvědavý. Tak pojďte. Ochu, ale ty se mě tady pleteš teda. Ty jsi větší trdlo než ten Markus. Tak, tady zase ten mozek. No, můžu vám říct, že jsem rád, že nepřátelé zatím minimálně používají rakety. Tak, to hacknem. Security code acquired. Good. Get outside the station and meet us on the way to the transmitter. Dobře, acknowledged. Máme se sejít s nima někde? Já se tady ještě mrknu. Aha, musíme to taky hacknout. Nebo hacknout, nebo hacknout. A tady ty slovíčka, to je hrozný. Sakra. Ochu, nepleť se mě furt před to. Já pak do tebe střílím. A to nechci. Takže co tady máme? Nemají tady nějaký lepší vybavení, které bychom si mohli koupit do naší lodě? Co pak je tohleto? Radarová rušička. Tyjo, 210 tisíc. Zablokuje všechny radarové přenosy v okruhu 500 metrů. Dokonce i radary. Radary taktéž hráče nerozezná. No tak to nepotřebuju. Motory. Já mám furt nějaký lepší motor, ten jsem získal někde na začátku a navíc je ekologický, protože lítám na led. Palivový nádrže nepotřebuju. A tohle taky nepotřebuju. No, tyhle ty motory jsou všechny slabší. Tak nic. Takže kudy máme letět? Vyveďte mě z tohohle bludiště. No, tyjo, tady to je lítání. No, možná jsem si měl vzít té munice víc radši. Koukám, že to asi nebude úplně. Hračka. Tak ho vyřiď, výborně. Tady to je nějaký velký, jak je to pěkně barevný, tyjo.
Teda těch raket je většině nedostatek. Zatím jich mám dost, ale mám obavy, že o ně brzo přijdu. Protože musím furt takhle dolů. Tak dolů nepůjdu, já to tady nejdřív omrknu, protože by tady mohla být nějaká schovaná přepravní bedna. Zase nějaký propagační materiály. To je pěkný na téhle hře. A je to docela dobře promakaný. A neproletím. Jo, dvě rakety, dvě mouchy jednou ranou. Tam se máme dostat. No, ještě jsem chtěl vyzkoušet dosvit předních světel. L. Aha, já to takhle můžu přepnout, abych měl větší to dosvit. No, necháme to na to krátkej. Na ten krátkej dosvit. Bude lepší. Já věřím, že tady v těch tunelech je spousta věcí, které bych mohl sebrat. Jenomže tady trošku bloudím a nechce se mě tady moc bloudit. Warning, enemy detected. A pak to, že mě vystřelila jenom jedna raketa. Nepřišel jsem o druhý raketomet. Doufám, že snad ne. Tady musí být takových secretů v těch tunelech, v tom bludišti. Jenomže... To bych tady mohl strávit celou hodinu prostě jenom tím, že tady budu bloudit a hledat ukryté věci. Tady je nějaký generátor. Nikde nikdo, nikdo není doma. Zdá se, ale proč mě to vede sem? Takže jedu nějak... Aha, tadyhle nahoru, pozor. Tamhle je tunel, výborně. A už tak, letíte ke mně zase. Výborně. Zatím nám to jde. Enemy detected zase. A kde? Nikde nikoho nevidím. Tak to ne. Za rohem, to je jasný. Jsem odstřelil z kus skály, to jsem nechtěl. Ještě jeden. A má to. Jo, to jsme u toho tunelu. Aha. Tak to jo. Palivo. Palivo nepotřebuju. Jak jsem na to na začátku nadával, že toho paliva je všude nedostatek, tak co jsem objevil, to, že se dá za palivo používat i kostka ledu, tak jsem s palivem úplně v pohodě. Ale počkej, neměl jsem se tady sejít s našima? Jo, počkej, u toho vysílače se máme sejít, ano. Damn, they're shooting at me. Už letíme na pomoc. Another bunch of red guards. Marcus, I may be running a little late. Mám rozstřelili tunel. Hej, ale já mám fakt jenom jeden raketomet? Mě ho zničili? Mám dva? Tak jak to, že mě střílí jenom pravá? Nebo se mi to jenom zdá? Ježišmarja. No tak tady to vypadá teda hodně zajímavě. No a radši poletíme tunelem, než to budu riskovat někde venkem. Aha, pozor, nepřátelé. Ale ty jsou až tamhle.
Asi jsem si ty munice měl vzít, těch víc, protože nepřátelů je tady teda požehnaně. Aha, to jsme u toho vysílače. Já to tady vůbec neprozkoumávám a to je škoda na jednu stránku, protože tam nahoře by něco mohlo být užitečného. To tam asi půjdu omrknout, když jsme tady venku. Tak co pak to tady je? Dáme tu, když jsme přiletěli tím tunelem? Jo, tady je tunelu. To jsou... Jo, to je ten vysíláč, aha. Ale já bych to omrknul. Tamhle? Tam by něco mohlo být. To vypadá, že by nějaká bedna nebo něco mohlo být. Obchodník. Ten je tamhle. A nikde nikdo? Se celkem divím. Enemy, aha, pozor. To je to. Se nechali takhle snadno vyřídit? To je nějaká... Jo, počká, to bude ta loď určitě, tak počkáte, radši nebudeme předbíhat. Aby se nám to vlastně nějak nerozbila ta hra. A radši půjdeme tam tudy, kudy nás vedli autoři. Takže zase zpátky. Ajajaj, už je to tady. Ajajajajajajajaj, tohle není dobrý. Jsou nějaký odolný, sakra. Já musím se motat kolem sebe, no výborně, mám 12 raket jenom. Já si budu muset víc investovat do nákupu raket, protože ty automatické příděly, které nám jsou na té naší mateřské lodi, tak vypadá to, že asi nebudou dostatečný. Tak, to už jsou naši tam. Výborně. Máme deaktivovat. Tady je takových tunelů, kudy by se dalo, kde by se to dalo prozkoumávat. A bankovní uzel. Krásných 4800. To se hodí. Obchodník. Jak se tam mám dovnitř dostat? Aha, tadyhle. Bankovní. Jo, tomu byl z druhé strany, jo. Your turn, Apollo. Disable those two terminals. No, nevím, ty větráky, jestli ve vesmíru mají smysl. Tak počkat. Aha, tadyhle tudy. Tohle už je trošku jako descent. A trošku mě docházejí náboje. Tady něco, co by se dalo vybrakovat. Vypadá to, že ne. Tak, počkat. Co my to máme tady udělat? V té věži. Tak počkat. Aha, tadyhle.
Tak to by bylo. A ještě někde? Tadyhle. Dylan, now I'll go place the bomb on the transmitter. Mhm. To je tamhle. Ty jo, taková nálož. Placed. Everyone, quick, get to a safe distance. Bezpečná oblast. We're almost good to go. I got the transporter. Again, Apollo, Tarshaw, Valentine. You need to get an entrance code from the transport control. On our way, boss. Tak, letíme dál. Dostaňte se ke druhému tunelu. No. Už jsem myslel. Tam dole, ale někde ještě jsou. Takových raket jsem zbytečně vystřílel. No, druhý tunel. I've heard a lot about this place. Konec. They say over 40% of all plutonium ore comes from here. And dozens of miners die here every day thanks to poor safety measures. They choose this way of life. The conditions may be inhuman, but the workers aren't slaves. They're free to leave anytime they want. They need cash, and many of them can't leave because of their families. A tyhle to je. Lotočka. Taková spirála. A pozor, nějaký nepřátelé, ty určitě nás přepadnou. Pojďte sem, pojďte, já tam nepoletím. Pojďte na nás. Tak, jeden za druhým pěkně. Na každýho se dostane. Neumím moc používat ty tunely. Tak pojďte, pojďte. Čekáme na vás. Si jo, ten to dostal. Já nemám rakety. No, mohli by tady být nějaký bedny s municí občas, anebo něco, co by člověk mohl sebrat. Zatím tady toho moc není. Take out those guards. Stráže a je. Mě teda začíná docházet munice, teda to se mě vůbec nelíbí. Rakety už nemám a za chvíli nebudu mít ani náboje. Tak, co pak to tady máme? Nějaký důlní zařízení asi? Tohle vede ven. Tyjo, tady je takových tunelů, tyjo. Je, tuhle tudy jsme přiletěli, asi předpokládám. To snad není pravda. Tady by se dalo tak prozkoumávat, ale všechno vede ven, to vypadá. Teď jsme toho asteroidu. Bo nějaký malý asteroid asi. Tam je ta žlutá chodba. Žlutě osvětlená. Wow. A stejně to vede ven. Tak zpátky. Vy mě následujete. Já tady jenom zkoukám, kde co. Takže kamže to mám letět? Tady letudy, jo. Palivo. Palivo bych ani tak nepotřeboval.
se na ně sesype palba ze 4 lodí, tyjo, tak to nemají moc velkou šanci. Tak, kamže to mám letět? Tamhle tím tunelem, no, tak to já poletím tudy teda, protože... Tady vypadá, že by mohlo něco být, ale... Ale nic tu není. Škoda. Tak kudy? A co je tadyhle? A tyjo, tady je takových míst, kde by mohlo být něco schovaného. Nejlepší je se schovávat za ostatní, protože ty si nejsou tak zranitelný jako já, tyjo. Tyjo, tady zase se to větví doleva doprava. To zase bude někde slepý, nebo? Ježišmarja. Tohle není, to není ono, to nemám rád. Když mám pak pocit, že v té hře o něco přicházím. Když to je všechno tak velký. Ten vesmír tak otevřený a... Kde jste se tady vzali za náma? Se tady odpálili někde. Já teda... Stačilo by, kdyby mě to řekla jednou. Takhle, jak mě to říká furt dokola, tak mě to už leze na nervy, tyjo. Já to vím, že nemám... Je, to mám proletět tudy. Já vím, že nemám rakety, ale... To asi tudy ne, teda. Já musím použít vrták, nedá se nic dělat. A pak že to nejde. Damn, the door's locked. We need to find some other way. Co kdybych je jednoduše rozstřílel? Aj. Dostává moje loď trošku zabrat. Ale to je zajímavé, že některé věci nejsou přeloženy. To se dostanu ven. To nechci ven. Tamhle, aha, databáze. No, začíná přituhovat, ale zatím se držím. Už jsem myslel, ty. Už neotravuj. Já to vím, že nemám munici. No jo, letíme správně, to letíme dobře. To celý obletíme, nebo co uděláme? Je, tady je takových tunelů. Jsi mě radši varovala před nepřáteli, jako předtím. To ne, už co? Aha, nahoru. Budeme muset. Tady. No, tady stejně nic není. Tak, letíme. Jsme to asi obletěli, to budou ty dveře, které byly z druhé strany zamčeny.
guys, help me get rid of these enemy fighters so we can roll. Cože máme? Braňte, je, braňte Markusa, kde je? Mě není teda jasný, co máme dělat. Aha, tady je východ ven. A teď Markus je tady, tak možná bych ho měl bránit. To nechápu. A letíme ven, no. Co pak je to za loď? A to je naše loď, není? A já už nemám rakety. Jdete, vodní. Ochu, ty ses dostal do křížovej palby. Ale já už mám jenom 1,500 nábojů. Mazejte vosu oči. Ah, tohle to ne. Aj. Teda ty solární erupce aspoň mohli během těch misí aspoň vynechat autoři. Braňte, no tak jdem bránit, no. Tak teď jde solární ta, tak to tam nepoletím. Tam je taky nějaká loď vzadu. Tak, co se tady děje? By měli být všichni mrtví, když teďka proběhnul tu solární ta. Hele, ty jsou mrtví tamhle ty? To je výborný. Ježišmarja. Cože? To předtím neměli rakety. Ztrácím se. A už by mohl být konec. Že oni přilítávají nový a nový. To si děláte srandu. A ty mě dávaj teda. Tak už je to všechno, doufám. Ještě ne, tamhle zase. Bastardi. Já už nemám munici skoro a oni furt chodí nový a nový.
A ten má rakety, sakra. Zničte ho jako prvního. Boj tady byl. A já mám 766 nábojů, paráda. To mi dalo zabrat, ale... Já to tady ještě omrknu. To byla poslední chvíli schovat se před tím. Aha, to je prázdný tady. A jak jsem letěl z toho, tak jsem říkal, tam v dálce jsem viděl nějakou loď. Jsem říkal, že to prozkoumám a... Bylo tady? Jo, tady jsme byli. To je ono. Jasně. A když jsem vylítával ven, tak jsem tam viděl něco. Jo, tam vzadu. Ale to budou všechno ty asteroidy, co jsme prolejzali. Jasně. Tamhle je naše loď. A tamhle to jsou... Jo, to je hangár tam. Jasně. A tamhle to je co za loď? Aha. No, tak. Že já jich potřeboval do naší lodi asi. To je 10 kilometrů. Doufám, že nebude zase nějaká sluneční erupce. Potřebuji si doplnit náboje. Nevím, co mě ještě čeká. Vidíte opravdu, že není to jednoduchá ta hra. Já vím, že už nemám náboje, ale... Jako z 530 nábojů do kulometu bych toho asi moc neubojoval. Teda tady to mě dalo zabrat. Já potřeboval bych nějaký lepší urychlovač, tohle to je... Člověk si mu letí pár metrů, tyjo, a už... Tak, výborně. Tak, inventář a rychle si zase nabereme. No, palivo mě dochází už, pomalu. Tak, lékárničku si doplníme. Opravárenský boxy a munici hlavně. Rakety, kyslík, palivo. Munici. Všechno. Všechno beru. Nevím, co mě čeká ještě. Tak, a teď to doufám, že to stihnu zpátky. Než bude další sluneční erupce, to bych nerad. Teďka by mě to tady zastihlo ve volném prostoru. To by bylo po mně. A je to pěkná hra, opravdu. Ta grafika, třeba tady zrovna konkrétně, to vypadá hodně zajímavě. Říkám, jestli jste hráli Freelancera, tak by vás tohleto mohlo bavit. V tom Freelancerovi tam ty prostředí byly takový, se mě zdá, jako pestřejší. Protože tam samozřejmě... Byly planety a různé černé díry.
Ajajajajajaj, no to je přesně to, čeho jsem se bál, je po mně. To si děláte srandu. Tohle to jste si mohli odpustit. Ach jo! Leď, leď! Ukry se! Fuj, tady byl takhle, to bylo na poslední chvíli. A jak to, že vy žijete, tyjo? Přišel jsem o 4 rakety, no. Fuj, tohle to teda by nemuselo být. Tak, konečně se dostáváme na naši loď. Novou. Na loď, kterou bude muset přepravit. No a čeká nás další mise v rafinérii. Approaching the Jingshou Refinery. I'm going through the main entrance. Apollo, you take the back door together with Tarsha. Use the coordinates from Manjet. On our own. See you later, bro. Takže máme to vzít zadním vchodem a... Ajej, tam je poplašný zařízení, ne? Nebo to... Jo, to nejsou poplašný. We need to cut our way through. Objective complete. Dá se to rozvrtat a šetřím rakety? No jo, jde to. Haha, výborně. Já myslel, že to máme infiltrovat a ne to tady rozstřílet na cucky a vzít si to, tu rafinérii. A neplejte se tam. To už by bylo možná jednodušší zaútočit na nějakou nákladní loď s tím plutoniem, než zaútočit rovnou na tu rafinérii. Pěkně to tam vystřílejte. Já půjdu až za váma. Wow, skladiště, paráda. Ty jo, takové rakety. Plutonium. Proč to nemůžeme vzít všechno? To by bylo, panečku. Takové rakety mít. Tak se mrknem. Co tady mají? Na skladě. Možná bude muset něco koupit. Asi náboje by to chtělo koupit. A rakety. Že to je 19 000, tyjo, za jeden balík raket. To se mě zase na jednu stránku nechce utrácet takhle. A pancéřování, to mají furt to stejný, co mám. Už by to chtělo nějaký lepší vybavení. A pozor, a vysoce odolné pancéřování, no tak to jsem přesně chtěl. Tak to vyhodíme tohleto, to prodáme. A berem. To přidává 100%, výborně. To, co jsem měl doteď, mělo jenom 60. Klamná světlice, řízená výbušnina, to je pro ten vrhač asi. Raketa s detekcí radaru, to nepotřebujeme. Raketa naváděná na motor. To by mohlo být dobrý, ale nechce se mě utrácet. Stojí 7000, to je dobrý. Takže nic takovýho. Warning, enemy detected. Jak jsem říkal, já rád prodávám, ale nerad nakupuju. Nerad utrácím. Takže výzkumné, to je někde nahoře, tak proč letíme tudy, kurník? Amo. A pak se k tomu dostanu. Aha, pozor. Jo, takhle na mě, jako je secret tady. No, to se hodí.
tu ještě někde něco schovaného? Asi ne. Tak letíme. Ještě, že nemůžu zničit svý spolubojovníky, tohle to teda. Nevím, jestli by rozdejchali. Aha. Bankovní uzel. Jen tady jen tak nenecháme, bez povšimnutí. Ale jenom 4800. To si víc vydělám tím... To si víc vydělám těžbou. To ať se na mě nikdo nezlobí. Sakra. Ajajajajaj, už mě ubejvají štíty. Tak to jsem myslel, že to bude účinnější, teda ta ochrana. A zatím teda... No ten mozek, ten mě fascinuje teda. To jsou vynálezy. Tak letě tam vy první, proč mám letět já první? Seems like the Chinese are up to something. I prefer not to know what. This is none of our business anyway. Let's keep to our objectives. Holy shit. What is this place? Well, I should have mentioned that. Oh, and I forgot. I need a small favor from you. Changing our agreement on the fly? Just a small favor. I will give you some cash on top of the artifact if you do this for me. What do you want? I will send you a program. Upload it to the main computer. Sounds simple enough. That's what I say. And you will be doing me a great favor. Takže nase nějaká bouda na nás. Máme něco nahrát do počítače. Tak, co pak tady máte? Já mám paliva dost, ale kyslíku už nemám dost, nebo mám? Jo, mám ještě. Ty opravárenský sady, kdyby nebyly tak drahý. No, koupím dvě. Těžební zařízení. To je furt to stejný. Nepotřebuju z toho nic. Tak. Je tady něco, co by se dalo naložit? Nějaká... A to vypadá, že tady tudy půjdeme dál, tak to zase se vrátím a... Nahrajem to teda do toho počítače, no, kdo ví, co to bude za boudu pro nás. Deaktivujte hlavici, no to jsem dělal. On we go. Good. Follow the plan. By the way, what did I just do? Planted a kind of virus. You've just sent me crucial data from their nuclear research. And at the same time, bugged their system. It's fine with me. I don't like Chinese anyway. Aha. No, tak snad to nebyla žádná extra bouda. Zdá se, nakonec. Tak, poplach.
A on už si naložil to plutonium, nebo... Nebo jak to on vlastně tady s náma plánuje? Ty taky... Kudy pak oni letěj? Tak si na ně počkáme, jestli sem doletěj. To je zajímavý, kudy oni letěj. Teda dochází mě munice. I would have given you better equipment. Why are you so interested in this one? It is a communication center. It connects the refinery with all the surrounding mines and ships. It would be helpful to me for business reasons. Sounds innocent enough. Just don't screw us with the reward, you understand? No need to be rude, Mr. Radio. I'm a man of honest trade. Tak, a jsem bez raket, paráda. Takže co po mně chtěl? Nahekujte promeniatele počítač. Tady nic není k sebrání. Teda ale mohly by tady být nějaký bedny. Tady nic není vůbec, to je hrozný. Kdyby měl člověk spolíhat jenom na to, co najde, tyjo, tak by to s ním dobře nedopadlo. Dáváte teda. Vy se mě furt nepletli, tyjo, do cesty, tyjo, to je hrozný. Někdy. Bankovní. Uzel. To se hodí, výborně, 4800. Aspoň něco, když už nic. To je šrotu, tyjo. Na to, že by mělo být lidstvo pomalu na vymření, tak... s těma bojůvkama... by asi lidstvo moc dlouho nevydrželo. Pěkný. Tak co mám dělat? Kde mám co dělat? Ztrácím se? Aha, tamhle nahoře. Ježíš, vás tam je. Tak je, vyřiďte. Proč musí všechno zůstat na mě? Dá se, že už nikdo není doma. Aha, to povede někam. Radši si kouknu, kde je jaká uniková cesta, než něco provedu. Tak to, hacknem, nebo haknem. Done. I hope we can finally get to the command center now and get the cargo transport clearance. The path leads through living quarters. This area should not be well protected. Zatím se ještě nějak držím, ale mám z toho obavy, za jak dlouho mě dojde pancéřování. Ojojojoj, co to bylo?
No, a už mám pancéřování o stupínek níž. Takže zatímco jak to vypadalo, že nejdůležitější bude mít furt dostatek paliva, tak zatím to teda teďka vypadá, že daleko důležitější je mít opravný balíčky. Kurňa, nepleť se. Jste nemehla. Jo, už mám pod 3000 nábojů, to jsem zvědavý. Doufám, že už se blížíme ke konci. Tak ho zničte, kurňa. Já šetřím náboje. No, výborně. Už tady mám na skle díru. Ježíš, tam jich je. Fuj, tady byl. Začíná přituhovat dost. Oje, to je bludiště zase. Aha, to vede ven. Ten se zase zasek tam. Je, tady je tunelů. Takže tam máme letět asi, jo. Jo, tady je takových tunelů. To je šílený. Kde se tam vzali? Pancéřování mě ubejvá. A jsou zamčený dveře. Ale tudy mám letět. Aj, a je konec. Jajajajajaj. Tady mají nějaký motory. Nepotřebujeme a tady tu loď taky ne, to vypadá divně. Potřeboval bych koupit opravárenskou bednu. Někde. To já už točím nějak moc dlouho. By mohl být konec, ale oprava, to potřebuju. Výborně. Ty jo, ale by taky potřeboval i munici nějakou někde, teď já za chvíli... Jsem si ho všiml až na poslední chvíli. Jo, tady to taky vede nahoru. Aha. Jsem měl jít nahoru.
Tak, ale už bych potřeboval nějakou munici najít. Tohle nevidím dobře. Tak a máme letět. Ty vede, tady se to větví, to je neskutečný. To jsou ty jaderné hlavice. Aha. Ale já chci nějakou munici. Tady nic není, tyjo. This is it. Hack this computer to change the cargo transport clearance. Já to věděl, nahoru máme letět. Ale já už chci nějakou munici. Teď bez toho jsem úplně... A tady už jsme byli jednou. Je to zamčený. To je někde tam, kurňa. To mi není teda jasný. Konečně. I just got the clearance. I'll try to delay the scheduled departure, but we don't want to make anyone suspicious. I'll grab you on the way. Just get out fast and jump in. A rychle odsud pryč. Zase nepřátelé. Ty jo, tady už. Leďte na ně, hoši, leďte na ně. To je, začíná přituhovat opravdu. Ty Číňani nedají svou kůži zadarmo. Aby se líbila nějaká ukrytá bednička s nábojema. Ty jo, já budu úplně bez nábojů, já budu se stejně nakoupit náboje. To vypadá. A konečně, sláva. Proč po té lodi střílíte, kurňa? Je to naše loď. Jo, ale tady by mohlo něco být někde schovanýho. Hej, i ten informátor se tam někde zasek. Tady v té stanici by něco mohlo být. Warning. You have no ammo.
nějaký generátor asi. A nic není. Tam nic není. Je tam to, když jsme přiletěli. Aha. No, tak to vypadá, že nasedneme do té naší lodi. Tady teda nic moc jsme nepobrali, žádný věci, které by se nám hodily do inventáře. To snad ne. Red Guards to transport GA7. Enemy detected, EAC mothership. Provide cover fire and we will engage and destroy. Do you copy? What should we do? We can't answer. They'll know right away we're not Chinese. I've got a backup plan. This may get ugly. The worst that can happen is they destroy their own ship. Remember, our fighters are still docked inside. Right, but all the plutonium will be lost. All the more reason to give it our best shot. GA7, this is your last warning. Respond or prepare for takeover. Get ready. Red Guards, disable GA7 engines and assume control of ship. Fire! Tak, tohle to jsem nečekal zas takovouhle misi teda. Ten střílí někde ze spodu, na toho nedostanu. Já pak bych si mohl přepnout do nějaké jiné zbraně. Nelze. Já nevím, kde je kdo. Se štítama jsme na tom teda mizerně. Je, tohleto video bude trošku delší, tak se omlouvám, já jsem nečekal, že tady bude hnedka takováhle mise. Nedá se vybrat jiná munice, musíme používat tohle. Já jsem slepej. Aj. Tak už jsme u vás, sláva. Doufám, že už je konec. Takovýhle mi se zrovna dvakrát nemusím. Ale je to zajímavý zpestření. Tak, kde jsou?
Ježíš, se nedají zasáhnout. To snad ne. Já už myslím, že je konec. Nebo že by byl konec? Sláva, už točím moc dlouho a potřebuju ukončit to nějako rozumně. Asi tady po tom loadingu to ukončím. Or maybe some research. Look at these people. This place makes me sick. It's none of our business. We're here from Antiet. He should be somewhere in the city. Let's find him. Tak. Já si tady ještě naberu, ať mě tady furt neotravuje. Munici a... tahle ta mise byla náročná a byla dlouhá, ani jsem sám nečekal, že to bude takhle dlouhý. Bohužel to nedalo nikde pořádně chvilku vydechnout, takže jsme to nějak prošli teda. Bylo to trošku delší, o pár minut, ale nevadí, určitě jste si to o to víc užili. Pokud se vám to líbí, dejte like, případně dejte nějaký komentář pod video, ať vím, jak se vám to líbí. A budu se těšit u příštího videa, který určitě natočím zase co nejdřív, jak to bude možný, uvidíme. No, tímto se s váma pro dnešek rozloučím, jsem rád, že jste vydrželi až do konce a příště čau.